tenkrát, kamarádi. Začínáme dneska úplně neskutečně hekticky. Musím se někam dostat, jdem, myslím, 8 minut, tam má být. A já mám taky čistý časty, cesty, tak 6. Takže jdeme na to. Když o to přemýšlím, tak pokud tohle to začíná chodit denně, tak by se nad tím počtem objednaných věcí možná měl zamyslet. Ale možná. Co to je? Nový rám. Potom paralelní nabíjecí takový nesmysl. Navíc baterek, takže nemusím nabíjet po jedný, budu moct nabíjet po čtyřech. Nebo i klidně po šesti, no máme jenom čtyři. A potom tu máme na tiny loopa. Máme tady flight controller a máme tady, co tu máme ještě druhýho? Máme tady VTX malinký. Takže ho dáme a můžeme si teď už i doma. Yes! OK, kamarádi. OK, kamarádi. OK, já jsem doma. Pár hodin už uběhlo. Aktuálně se snažím narvat vnitřnosti z mojí quadcoptery do nového rámu, které je mnohem nižší. Takže to tam mám docela jako problém nacpat. Ale vůbec to nevadí, to mě baví víceméně. Jenže blbý je občas, když vám něco nefunguje, co by fungovat mělo a takhle. To prostě není zábava, ale to už jsme se bavili. Dneska věc, o který se chci spíš tak jako pobavit, dneska nikam nepůjdu, nezlobte se na mě, ale fakt to nedávám. Občas se v komentářích objevuje taková zvláštní jako věta. Víceméně říká to s takovým střihem, nebo s takovou kvalitou, s takovýma vlogama, tak si zasloužíš mnohem víc odběratelů. Já nechápu, že jich máš tak málo. Tohle je hrozně zajímavá věc. Podle mě většinou to píšou lidi, kteří mě objeví úplně tak jako omylem. A úplně si říkají, ale hele, to fakt jako není úplně asi marný. A fakt je to baví. Což je jedna z těch nejvíc pozitivních věcí, že lidi jsou překvapení, že narazí na víceméně kvalitní obsah. Ale to nejzajímavější pro mě je na tom, jak lidi píšou, ty si zasloužíš víc. Já popravdě si myslím, že to, co dělám, není vůbec špatný. Když jsem jakou kadenci a tak dál, tak je to podle mě v pohodě. To, kde mám sehnat lidi, nebo jakým způsobem tyhle ty vlogy nějak zpropagovat, což nevím. A to je přesně okno pro vás, nebo tu možnost pro vás. Tak pokud byste někdo měl nějaký nápad, buď to na spolupráci, nebo možnost, jak to eventuálně třeba dostat mezi víc lidí, napište mi do soukromí zprávy a můžeme se o tom pobavit, pokud to bude dobrý nápad, nebo byste to chtěl nějak jako vytvářet aktivněji, tak se můžeme domluvit klidně i nějaký finanční odměně, ale nechci takový ty plané věci, jako udělej tamto, mohl bys dělat takovýhle věci, nebo tohle. Nechci žádný takovýhle plané nesmysly, chci něco trošičku jako, chci prostě něco takového jako sofistikovanějšího. Já se teďko půjdu pokusit tohleto všechno docpat do zdárného konce. Takže to není vůbec žádná sranda. A potom se ještě promluvím o něčem trošku jiným. Kecám, nic vám říct důležitýho nechci. Ale to, co si teďko jenom tak jako probereme, tak hromada lidí, myslím, ptalo ve zprávách, hromada lidí se mě ptala tak nějak jako různě, všude možně, kolik já mám teda vlastně teďko těch quadcopter a jak to vypadá. My si můžeme dát úplně jednoduchý, teďko jako takovou, takže novinka dnešního dne, tak jsem konečně přeházel věci do tady toho novýho rámu, což je Rooster od firmy Armatan. Tady titanový, tohle je masakr, ne hele. Je titanový, takže to vydrží. Když se podíváte, ten spodní díl je fakt tlustý. Tady to má 4 mm. Když se podíváte na ten starý, tak to bylo prostě opravdu jako papír. A tohle je fakt jak beton. Tohle je jako malý tank. Ale co je zajímavé, když se podíváte na dílku, je tenhle menší. Na výšku je tenhle nižší. Na šířku já tomu více méně o kousíček líp. Ale co je hlavní, tak hlavně je tady to zpracování, jako opravdu všechna čest, ty díly jsou naprosto neskutečně krásně vysekaný nebo vyříznutý, všechno to sedí, všechno je to pevný, ale jakože fakt neskutečně pevný. A tady ta titanová konstrukce, to je naprosto ústa, za prvý chrání kameru, jak vidíte, tak vlastně chrání tu FPV kameru. A za druhý jsem viděl videa a mé týpek do toho mlátil kladivem a nic, takže doufám, že se to podařilo. Anténu mám zatím provizorně zase přidělaný tady, budu je vyvádět zezadu, akorát potřebuji tady předělat jeden díl, protože jsem narval napájení tady dozadu,
Takže tohle je přirozený Fénix. Fénix prostě žije, jen tak se ho nezbavíme. Tohle je teda starý rám, Marťan Anniversary Edition. Ale posloužil super. Akorát prostě problém, že už i tady ten, ne, jestli to bude vidět. Tady když se podíváte, tak je zase tak to nalomený. A opravdu jako on je prostě hrozně tenoučkej. 1,5 mm versus 4 mm, hele, to je fakt jako neskutečný rozdíl. Tak jako další, co tu máme? Mám vlastně tady toho malého rozdělaného Parchanta, který je naprosto super, akorát flight control nějakým způsobem úplně nefunguje. Takže čekám teďko na odpověď z FPV modelu, který byly hustý. A vlastně tady tým malý mrše. Tak mi schválně, kvůli toho by mohli dát takovouhle obrovskou čepici, tak mi poslali prostě milionkrát větší krabici. Když se podíváte, tak prostě jako... OK, ne. Takže asi tak. A jako poslední v garáži, tak tady mám toho Tiny Whoopa, který ho teďko dávám dokupy. Mám nový motory, mám nový flight controller, mám nový VTXO, takže můžu to zapnout, je to naprosto super. Takže víceméně tohleto, to je vlastně komplet přehled toho, co mám teďko doma. Víceméně, co se týká počtu, tak to, co mám, mi stačí až na jednu věc. Tak vlastně tady je ta moje hlavní kvadkoptéra, jelikož konzistence je základ všeho a základ pokroku a progresu. Takže až si nějakým způsobem řeknu, že prostě opravdu tady ten setup mi vyhovuje, nebudu chtít měnit nic, tak si postavím úplně to samý. Důvod, proč dvě úplně stejný, je ten, že pokud chcete lítat freestyle, dejme tomu, a chcete se soustředit na techniku, tak je ideální, když máte stejný stroj, protože potom se můžete učit. Když byste pořád... Víceméně to je úplně to samý jako několik lidí, kteří vlastně třeba lítají závody. Tak... Dobrá quadcoptéra je super, ale pokud jste zvyklí na nějakou špatnou, ale lítáte s ní pořád a víte, kde má plusy, kde má mínusy, co si můžete dovolit a tak dá, tak dost pravděpodobně, pokud jste zžitej s tím jedním strojem, tak jste schopen lítat s ním mnohem líp, než někdo, kdo není zžitej s lepším strojem. Pak může být samozřejmě někdo opravdu dobrý a ten bude lítat úplně s čímkoliv, to asi znáte. Takže to je víceméně, kamarádi, všechno. Já doufám, že vás takové moje představení této garáže zase bavilo. Zítra máme pátek. Zítra vůbec nevím, jak co všechno budu stíhat, ale minimálně zítra máme pátek, což je v pohodě. Ale minimálně mám jedno to do, jedno důležitý to do. A to je vyzkoušet Fénixe, jak sviští, protože tohle je vlastně nějaký hlavní zlatíčko moje. A už se těším. Uvidíme, jak bude držet ta kamera tady, jestli neulítne, jestli se to celý nesplane a tak dál. No. Takže co, kamarádi, jde se spát, všechno mám hotovo. Ukázal jsem vám, jak vypadá teď aktuálně moje garáž, uvidíme, jak se bude všechno měnit a tak dále. Jak jsem říkal, začínáme takový mikroquest, jak se stát dobrým FPV freestyle pilotem. Takže jo, kamarádi, vy se mějte krásně a uvidíme se zítra. Čus!